เซ็ตแล้วa Pavel Bartoš se zasadil před Petu Boučka. Chtěl ten prachy, ale slušně. A vlastně Subě jich šťastem závěsu za Petou Boučkem. Parádní žokl. Ve vedení je Opoltyga, Paška Potužáka. Taky mu jeli kluci. Za ním s krátkým odstupem Honza Šmíd. Stavnučí za 122. A teď si voda mlá dává v tý zatáčce, to si já prdel. Ale ne, přemysl. Na BMW Pavel Bartože to nestačilo. Zevnitř, zvenku. Ty krávo. Koncu Šmída, otázka na Potužáka. Vašek Soplendy, kdo uvede tuhle rozíšku. Honza Šmíd, zelená Felicie, těsně za ním a Vlasta Sukuši dotahuje. Raketová jízda v téhle rozjíždce, uvidíme, jestli Vlasta udrží tohle tempo, nebo jestli udělá nějaké chyby. Já bych Vaškem Potužákem dodržel prut co nejdřív, abych Vlastu zablokoval. Uvidíme, jestli tady má spotra, nebo jestli tohle informaci dostane. Ukažte mu to. Vlasta už je v těsném závěsu za Honzou Šmídem. Uvidíme, co tyhle dva. Ono bude blokovat Honza. Ty králové. Dobrý. Kluci jsou domluvený, oni se o něj postarají. On sám nevyšel. Dobrá spolupráce. To víš, teďka na něj ne. Já on mu jede jak svině ten svět, ví na to. Vlasta to zkouší, Vlasta doráží na Honzu Šmída, dolů do střelnice, nárazí, nárazí, vole pro toho. Krásný souboj. Jo, přesně, jo, pro Vince výborný. Ty vole, Vince, ty. Ale ono nedá tady, to je hovor. Ale nedá ho, nedá ho. Jel zlou way. Jo, pěkně Honzo. A do žoukru Honzo, pojď do žoukru. Pěkně ho tam zdržel. Ale tak to, myslím, Honza tady zařídil Vencovi asi výhru, podle mě. Hezky! Ale Vlasta je rozjetý, Vlasta si to nenechá líbit. Ty vole, ty vole. Pojď Venco, pojď. Poslední šance na předjetí. Nebo krávo. Co ti hrát na Vlasta? Pojedou hlavou a na čas a dojedou to do zišku. Ale jak je na něm, no, jak je na něm. Chceme vidět krásné čisté souboje ve střelnici. Opět nárazí na nárazník. Vlasta Suk ze svým GTI. Zkouší to zevnitř, zkouší to zvenku. Všechno vízový prapor. Pěkně.